Takže čau. Jsme zase u Terraria. No. Spustím si stopky. Tady vidíte moje dvě postavy, že? No, hnedka vám ukážu, za které budeme... To. Spustit teď. Takže budeme gameplayovat, no, jak tak na tenhle smysl s Astarem, no, to jsem neučil, no. A svět. Můj oblíbený, že jo, když tam mám už věci, tak je to v poho. Měl bych si udělat postel. A tak dále. Dneska je to taky video v podstatě nevím, no, to máte jedno. Takže jdeme. Vypadám jak nějaký makr. Teď jsem už se zabil. Aha, tak mě zabil zombie, no. Už mám moc věcí, tady bych to měl o něco vylepšit. Tak. Moc, jak se... Tak, tady už mám NPC. Jestli víte, co to je. Takže tady mám Alfreda, jak se jmenuje, jo, Alfred, André, Bonson, Daror, a ještě by jsem to měl mít Chazy, jo, tak. Aha, tak je to Katlin, no, tak tady nemůžu. V Čestách nic moc. O, tady bych si měl něco dát. Takže co tu máme nové? Dybloom, Dito, Jungle Grass. Oni jsou si hodně podobný, ty jo. Takže... Jo. Teďka jdete zlaté bedny. Toto. A taky bychom si měli dělat postel, že jo. O, někdo mám zpomalený. Mám krystal. A co to je, jak teď mám tak pomalý nerv. Jaj, taky pomalé. Takže jdeme tady. Oh, já už další. Já nic nemůžu. No, co to je? Jak se to čte? Jak se to používá? Aha! To je jako kdyby taky sloup, že jo? Myslím si měl zajít, vyhrát a jo, tady máme wood. Jo, vezmu si toto. Je tady! Jsem se divil, jak to, že nejde udělat postel.
Tak. Podívejme se, kolik máme na strkách. Tady dole hezčí. Tady si dáme pryč. Taky. Jo, a tu postel. Kam si dáme postel, ty jo, už tu nemáme místa. No.